Každý den je velké filmové natáčení. Svou roli dostanou úplně všichni. Není čas hrát jen hlavní postavy. Osud z nás stejně většinou udělá kompars. Střídavě hrajeme v komedii, divokém hororu i love story. Scénář je plný lásky, bolesti a dobrodružství. Pokaždé si ale přejeme jen šťastné konce. Olma. Šťastný začátek.